Olé, zdraví vás Magázius a vítá vás u dalšího videa z Gorky 17. Minule jsem se zamýšlel nad tím, co tady sakra budu dělat. No, je to celkem jednoduchý. Já se k těm monitorům pravděpodobně ještě vrátím. Pokud se to teda správně pamatuju a nekecám kraviny, což je klidně možné, jak už jsem několikrát řekl. Každopádně, my můžeme jít tudy a to nás dostane hádejte kam. No, kam jinam než sem. Takže my si vybereme napřed inventář, protože jistota, že jo? Takže, tohle bude nudná část, pokud to bude trvat moc dlouho, tak ji možná vystřihnu, tak byste se nedivili, proč je tam střih. Ale myslím, že to bude rychle, jo. Ten nemůže nic změnit. Máš nějak moc dynamitu, to je v pořádku, máš nějak hodně dynamitu, taky v pořádku. Dva dynamity, taky v pořádku. Jo, vlastně tady budou další Jet Elmerové, juchu! Já jsem přece chtěl přechytračit nechutně chytrý monstra. Že jo? Takže můžeme jít tudy. Jo, tohle bude roztomilý, to je to muzeum. Teda roztomilý to nebude, bude to roztomilý hnusný. Dobře, sejdeme po schodech. A myslím, že tady bude mít ještěrka co povídat, nebo mu říkám medúza. Když medúza nevypadá ani We can pull out, sir. Cut our losses. This is crazy. Let's be careful. It might be a trap. Trap? This city is a trap. Come on, sir. Pull us out now. We came for a reason. I'm getting answers. Doufám, že byli slyšet, protože tohle je... Ty dialogy občas bývají zábavný minimálně, nebo aspoň zajímavý. Každopádně. Medúza útok. Pokud se nepletu, tak tenhle útok umí omračovat a tenhle prvý... Ne, takhle jsem to nechtěl, takhle. Tak, nemůže a z tebe prvý, z tebe mám trošku strach, ale ty na mě zatím nemůžeš nic udělat, i když. No, ale ne. Ne, nemohl by. Když by šel tudy, tak by měl, musel mi dostřel opravdu hodně, myslím, že by musel mi dostřel. Jedna, dva... Mimo to, že by musel dát plošňák, což on dává úplně normálně. Tak by musel mít dostřel, no a hádejte kolik. 1, 2, 3, 4, 5. Ale on má dostřel 5. Byste mohli argumentovat. A měli byste pravdu! Mě znepokojuje, že někteří prví ti jsou takhle nechutně silní. Každopádně. Buď ochromen. Ochrana proti elektřině! Tohle činí Gorkyho těžký. Zjišťujete, co všecko jde a co nejde. Ne, McFedno vás aspoň vystřelí, protože to tebe nešlo. OK, takže. Rána do hlavy mimo. Toto bude zajímavý, tohle bude zajímavý. Trantín. Na Trantín se cítí, Trantín dá pálkou do zadku. OK. Medúza se necítí, Medúza dneska nemá svůj den, ale mám pocit, že tady Sullivan by mohl trošku pár věcí zapálit a ještě by se mu to mohlo nabít během toho, než dojde na třeba tady pana Fenga, který je nesmírně nutný zapálit, a nebo pana Jet Elmera, který mám pocit, že ani zapálit nejde. Jo. Furt nevím, jestli jsou to rakety nebo nějaký larvy tady, to je... Ani o tom nechci tady přemýšlet. Zvedá se mi přitom žaludek totiž. Každopádně, ty už jsi si vystřelila, holka. Tak, řada je na Ovicovi. Ovici, na tobě spočívá, zda dáš damage 29, nebo ne? Jo, byl jsem blbej a nestoup jsem si... No, ono to vlastně nešlo si vedlení stopnout. Obrana. Moje blbost lze omluvit! Ovice mohla aspoň bránit, teďka neudělá nic. On ani neumře, protože oheň nedává dost velký damage. Naštěstí nedává ani von tolik, takže... No, to je srandovní. Myslím, že i Sphinx dává víc. A Sphinx jsou takový ty... zmutovaný psy? Jo, headnailové. Headnailama bude sranda. Že headnail a tady Synery bychom mohli spojit, tady takhle. A mohly by z nich vzniknout celkem pěkné a ty seš tak mrtvej. Ty seš tak neskutečně mrtvej, kámo.
tebe ta smrt úplně... Ty páchneš po smrti! OK. Ale předtím, než se nad tím začnu udělávat, tak bych se měl spokojit s tím... Nebo ne spokojit. Přesakra to slovo, který hledám. Ubezpečit, jo, ubezpečit. Bych se měl ubezpečit, že všecko je dostatečně v pořádku, dostatečně neprůstřelný. Aby mě, schválně, jestli to funguje, tak si myslím, že on napřed dostane damage a nemůže mi dát přímo protiútok. Nebo něco podobného takhle zblízka. A víc půjdem, co nevíš, co bude. A co nedal od pana Fenga, protože pan Feng je ošklivý a žere pejsky a kočičky a znásilňuje malé děti. A proto pod ní půjdeme dále. Dobře, dělá ještě horší věci. A Meduza, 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 co s Meduzou? Meduza. Meduza nemůže dělat nic. Meduza je... Braň, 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 braň. A... končit. No, tak mu to nestačilo. Ještě má 4 životy. Takže Sullivan teď dostane svůj minimální damage. 5, to je ještě lepší. Vidíš radost. Zmizí oheň určitě. Pokud se nepletu. Oheň má trvání zhruba... Ne, nezmizí. Aha, tak toho už zabije. To si nebudem dělat s tím žádné nervy. OK. Takže, drahý Trantine. Již dlouho jsem ti psal o tomto neskonalém úderu, který si vykonal na Hednailovi. Takže prosím, tref se, hodnej Trantine. Víc jako kdybych mluvil s psem a ono to... Bohužel. Možná nebude pravda. Takže... Jak to uděláme? Meduza má dost svázaný pracky. No, ale mohla by něco udělat. Mohla by něco udělat. Mohla by se pokusit udělat tohle. Mě ho tady zkusí paralyzovat. A jedem. Každý vylepší zbraně je cený. Každý zkušenosti jsou cený, takže i přesto, že to nemusí mít vůbec smysl, zkuste to aspoň udělat. OK. Takže má rovnost vůči ochromení. Naštval mě, ale já se s tím vypořádám. Mě to nevadí. Stejně ho mám pocit. Zvládnem. To musí zvládnout. To si nedáš, tak jsi vyloučena z této jednotky. Dobře, uspěla si. Zůstaneš. OK. Pan Feng je neskutečně pomalý. Neskutečně! 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi 8. 8 tajlů. 8 kost... Nechci říkat kostiček, to je... Ploška. Tile. Je jedno. Čtverečku. Čím dál horší. Tile je prostě správný výraz. Tile. Čtvereček. Ploška, no. Ploška, to zní jak pleška. Přestaň žovanit a začni hrát. OK. Necháte všech jen bránit, je hlavně zbytečný. Takže rovnou jdeme na nepřítele. Jak jsem čekal. Naštěstí se je AI dost předvídatelná, což jistě pomáhá v jakýkoliv tahových strategiích. OK, takže hundy. Já bych si mohl hundy malinko naagrovat, bych pak mohl použít Uzinu a dát jim masivní... nechci říkat plošný damage, protože oni jsou jenom 3 tajly, ale... A mám i zbraně, které dávají víc, třeba jen 3x3, nebo... Například ten, jak se to, schválně se podíváme, kolik dává, myslím, že dává docela vrhač na palmu, no, no ten dává zrovna 3x3. A ne, vrhač na palmu fakt nechci, nechci mít vrhač na palmu, pistoli si vem. A co bychom teda mohli udělat? No, Ovic je v dosahu, je pryč. McFernová je v dosahu, opět jdi pryč. Jdi sem nejde, nejlépe. Počkáme tady na Syndra a možná ještě přijde tady ten a prostě já jim si dá plošný damage. Plošný lineovej damage. To zní tak mizerně. Lineovej damage. To zní jak něco velice nechutného. Můžeš zaměnit jedno z písmeno, ale každopádně. Každopádně. Pan Jet Elmer má hold smůlu, ten bude muset buď zůstat, nebo, no, ještě bych se radši měl ujistit.
se opravdu nic nemůže stát, protože Jet Elmři jsou podělaný prvníti. OK, 1, 2, 3, 4, 5. Pardon. OK, ještě furt ale nejsou správně. Ještě furt bych je chtěl blíž. Já vím, že jsem jako takovej dost... že s ním jako kdybych chtěl umřít, ale... Víte, co chci udělat, že jo? Už bych to mohl, ale je to ten... Ten jde vyjadřit slovy. Takže. Omračovací granát. Když bych si stoupnul lehoučce takhle, tak bych mohl omráčit je oba najednou. Takže, pojďme si stoupnout takhle. Jo, takhle jsem to chtěl. Zkusíme to schválně. Ale povedlo se. Teďka, celá ta Antinova práce je dojít k ním. Jednoduchý, jako facka, že jo? Jenomže, ještě je tu jedna věc. My musíme... zbavit tohohle prvníka pitomýho. A možná budeme muset použít ještě víc věcí na pana Jet Elmra, protože pan Jet Elmr je zatraceně tuhý prvník, takže... Jo, takže tak. Hunda klidně necháme a budeme se soustředit na tady toho... Kdo má ještě Uzinu? Kdo má Uzinu? Vlastně má, nemá nahoru Uzinu McFadden a vzhledem k tomu, že ji nemůže používat, tak by mě to vůbec nepřekvapilo. Ne, kdo má vlastně Uzinu? Uzinu má... Jo, Ovicovi jsem dal Uzinu. Takže Ovic má jaksi zablokované ruce, abych musel zlikvidovat Hunda a Hunda zlikvidovat nemůžu, protože... Se mi ani trochu nelíbí. A nechci používat žádný granát ani nic takovýho. A nemůžu s ním jít dál, protože mě zaclání. Počkat. No momento. Něco mi připadá rozumný, je tady zapálit pana Sinera, i přestože si plítvám tím, ale tak co. Plamenomet i z nepochopitelný, i když mi to připadá nepochopitelný, tak má nekonečně nábojů, takže jaký problém, že jo. Neměl protiútok, neměl nikdy přesnost, co jsem mu dával, neměl ani nebyl to ani štístkař, ani HPčkař. Myslím, chlape, že o střílnosti bude sednout. Jo, jenomže. Já furt ještě nemůžu sem, já chci sem! Chci tohle první ta pryč! Nemůžu nějak odhodit? Ne, bohužel. Příkaz zamítnut. OK, takže ty půjdeš sem, Salivene. Jo. A Meduza má opravdu svázaný ruce. Ne, vlastně nemá. Nemá. Meduza může jít sem. Může dát aspoň damage tady tomu bezcennému tupci. No nic. McFadnová... já se nechci tě vystavovat nebezpečí, ale... Nadím seš k tomu nejvíc to, takže... Takže umři! Ano, a myslím, že teďka, když se nám povede udělat něco absolutně nepředstavitelného, a to je toto. Jo, myslím, že střela z pistole by měla bohatě stačit, pokud teda má vůbec pistoli. Jo, má. A ne, tomu nedá 20 ani náhodou. A jestli jo, tak budu mít sakra štěstí. Musím mít buď protiútok, nebo... Ideální to úplně není, ale my ztratíme minimum životů. A o to hlavně jde, že jo, ne? No, teď to nebude úplně minimum. 22. No a pan Feng je pořád daleko a naštvaný. To se mi velice líbí a vyhovuje mi to neskutečným způsobem. OK. Takže, pane Salivene. Mám vám říkat jak. Tak, pan Trantín si dá damage s pálkou, protože pálka se mu líbí. Přestože by si mohl dát damage s kulometrem, co už jsem zapomněl. Ale co? Myslím, že teďka bych mohl dát damage s kulometem a to způsobem, že bych... Jo, tady... Sullivan si dá střelu. Štěstí. Super, 23, tak se mi to líbí, Sullivané! Jen tak dál. Budete povýšen na co on vůbec je. Seržant?
poručík. Já vlastně ani nemám, já už si nepamatuju ani Sullivanovu hodnost. Sakra, já jsem mizerný. Já se ani nepamatuju Sullivanovu hodnost, já jsem úplně bezcenej. Tak co? Uno momento, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Co? Budeme skillit. Skillení se hodí. Přestože si někomu může zdát absolutně nepochopitelné, proč sakra střílím do bytostí, které no... No, no zemři! Bezcenný hmyze! Jeden život. Jeden život. Chápete to? No chápete to, sakra! Já to nechápu. Těžce nechápu. OK. Takže. Takže, co uděláme? No. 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 Uf, neminula. Vzácný moment. McFadnová se trefila. Bouchneme šampáňo. Pustíme ohňostroje všecky, protože sakra ono se trefila. Aspoň s McFadnovou jsem se mohl bránit. No. Mi dal menší damage. A co, stejně nic neudělal. Z nepochopitelného důvodu. OK, už mám dobitý dynamit. Ne, dynamit, ne, blbost. Plamenomet. OK. Takže já bych se teďka mohl ideálně postavit za Jet Elmera, což znamená, že si napřed dáme damage tady stran. Potom... budeme muset... Nauč se mluvit, Maku, nauč se mluvit. Potom to vidím na, že se ovic posune malinko sem, jo, furt tam můžu, OK, takže ovic se posune sem a dá si damage takhle do obou dvou, aby to krásně vyšlo. Super práce! Budete povýšen! A bude vaše odměna. OK, tady ten hund je osy na vzadku. Já ho nemám rád, nechci ho tu. A vůbec mi tu připadá absolutně zbytečný. Takže ani vychr síru a zabij ho tím. Super. OK, teď by se Trantín měl teoreticky schovat. No teoreticky měl by se schovat. A... McFadnová by měla udělat něco takovýhleho, mám pocit, že by měla udělat. A měla by se sakra trefit, takže... Není munice. OK, OK, nepanikař. Sakra nepanikař, sakra nepanikař. Proč ona má náboje do pušky, když nemá pušku? Tolik nezodpovězených otázek, oh, bože, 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 bože. Ne, dobrý, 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 ještě by to šlo zachránit možná. Sullivan může dát, no, no nedá nikdy takovej damage. Ještě mohl bych udělat nějakou takovou výjimku. Výjimku bych mohl udělat. Bych na ně... To je plejtvání, to je plejtvání. Já nechci teďka plejtvat granát. Já nechci plejtvat granát, ale nechci plejtvat životy. To je dilema. Co mám dělat, co mám dělat, co mám dělat, jestli se sakra nehnu, tak dostanu damage jako prase, takže se hezky rozptýlíme. Už tak úplně nejde. OK. Tref se, a dej co největší, co dokážeš. 11, super, super, super. 24. Možná, možná, možná nás Sullivan překvapí a dá, ne. A dá masivní domič s puškou, no tak, 24, 24, no tak, no tak, ne, nedal, bohužel. Budeme trpět. Budeme trpět. A nemůžu ani náhodou, protože by mě zastřel tank. OK. Jdeme se do nejhorší liney, jaká je možná vyrobit. S tím, že nikoho už nemůžeme přesunout a nikdo se nemůže bránit. Úžasný, že jo? Já dostanu dvojitý damage. Naštěstí jenom 11. Tohle nebude tak šťastný. Překvapuje mě, že mají oba dva docela velký armor, že jim to dalo v uvozovkách jenom 22, nebo zhruba nějak tak. OK, Jet Elmer si přímo koleruje o nářez. Ale
Já bych vlastně ho mohl zneškodnit. A tady pana Vondráčka bych mohl seknout dozad a třeba by mohl i umřít. 40 plus 2! To bys Jet Elmrovi nedal, chlape. To bys Jet Elmrovi nedal, to ti zaručuju. OK. Má tu někdo něco? Co má? Jo, vlastně má. Má. Mám pušku, to znamená, že bych mohl dát v odsadě damage. A neublížilo by mi to. A Jet Elmer by se ke mně mohl dostat, no. Tak naprt, ale kamož může Jet Elmer? Jet Elmer může až sem. To znamená, že může mít lineový damage až... sem. Nějak tak sem. To znamená, že on už tě může... mě může klidně zastřelit teďka. Znamená, že pokud ale bych já šel pod tady tu lineu, když bych šel a snažil se zastřelit tady pana Jet Elmera, odsaď. S puškou, za který mám jenom dva náboje, ale budíš, že jo. Tak bych ho samozřejmě zabil. A ten blb na mě furt může, ale naštěstí já ještě mám nějaký tahy, takže neumřu. Super, co? Taktika. To je kouzlo taktiky. Je plýtváte spoustu nábojů, ale přežijete. A nebo budete šetřit náboje a dostanete pořádně na zadek. Okej, myslím, že ty by ses mohl bránit, ty by ses mohl bránit. Že jsi úplně zbytečný jinak. Bohužel, je to vychytralý prevít, že na ní budeme muset jít malinko zkrátka. Mimo to, že musíme Fanga dostat ven, na což budeme asi muset schytat nějakou ránu, doufám, že ne moc velkou, ale nějakou asi jo. No počkat, mohli bychom tam hodit granát? Má granát dosah. Já tam nechci už házet granát, sakříš. A napalm? Napalm, zapomeň. Napalm je na bose. Na napalm hezky zapomeň, jo? A jak daleko má? Oh, ale to má pěkný damage. Ale zase hrozně slabý. I když mohli bychom ho tím přilákat. Třeba... bude dostatečně blbej. Co víme? 2, 3, 4. OK, jak mi ven z velký damage trává na pátý? 1, 2, 3, 4, 5. Poloviční. Já mám jenom jeden náboj. To je fakt super. Počkat, mohli bychom ho nějak to, že jo? Mohli bychom ho nějak vylákat určitě, takže... Pan Tank! Půjde a vykoná práci, kterou mu nezávidím. Ale ne. Always. Meduza schytala šílený damage. Teď zkusíme schválně. No, udělal první chybu. Sice mi dal damage a já jsem chtěl do tanka, ale dobře. Bohužel ho to neomráčilo. Což mě malinko hodně štve. Ale co, že jo? Co s tím můžu teďka už dělat? Já ho vlastně můžu omráčit. Protože Trantín má munici v ochromovači. Když se mi to možná může zdát dost bezcenný, tak můžu omráčit. No bezcenný to není, já s ním teďka nic nemůžu dělat, jinak by mi dal damage jako prase. Moc dobře víte z jiných videí, jaký je Fang prevít. No, jaký jsem já vůbec, že jsem to udělal takhle. Kolik mám nebyl do brokovnice? 14, no tak si můžeme dovolit nějaký utratit. OK, Fang má 29. Jo, a kdyby teďka nebyl ochromený, tak Tyr je mrtvej. Ovic je vážně zraněný, ovic by byl normálu a kouli by byl vážně zraněný. A nebo byl meduza mrtvá. V každopádném případě bych prohrál. Takže to je sakra mizerný level. Vidíte, jak to jsou jedna krabice, další dvě krabice a další dvě krabice. Ale jsou od sebe vzdaný sakra 1, 2, 3, 4, 6 tajlů. To je tolik místa. Tam můžete naskládat, já nevím, 3 headnaily vedle sebe. Jo? Je hrozný, je nechutný úplně. OK, aspoň máme šanci si vyskylit mílý zbraně. Kde mám pálku? Tady mám pálku. Super pálka. Bojuji. Bojuji, Čelamandre, bojuji. OK,
OK, mám pocit, že bychom si měli možná vyskylit McFernovou, ale McFernová se k němu nedostane. Nebo dostane? Jak můžu házet nožíky? No, ne tak, abych ho trefil. Takže se k němu dostane maximálně tak ještě Ovic. Který doněl na masivní remis se Kirkou, který myslím, že chlapec nepřežije, ale přežil. Takže ještě je šance na Sullivanovi. Který dá damage. Čím jiným než bajonetem úrovni 4. Který dá přesně 5. A vyhráli jsme. Ten boj trval asi 20 minut. OK. No, teď bych si to uložil a nejlépe bych si to uložil do jiné složky, protože s tímhle jsem byl tak nějak napůl spokojen. Počkat, co je poslední, to je Fed Dead. Fed Dead, to jsem začínal tady, to znamená, že je ten, takže jo, já už mám jen 3 volné sloty. To asi nakonec dám do toho bude se to jmenovat Museum Entry. A tak se možná bude jmenovat i tento díl, co víme? Oh, juchu, uzdravovač. Uzdravovač je masivní. Healovátko mimochodem, masivní. Jde až nechutný, jak je to uzdravovací. 80 HP, vidíte to? 80. 80, předtím jsem si healoval nějakých 20. Plynový protěl si nebudu dávat. Náplastí máme, obvaz máme také hodně, no. Co tak dáme? Určitě dáme růzce. A... určitě bych dal Trantinovi. No, já myslím, že ještě Meduska a to vám už bude muset stačit, protože nebudeme plejtovat zbytečně, že jo. Tak, bychom si to znova uložili ani náhodou. Ještě chvilinku budeme pokračovat. Vidíme, co tady všecko najdem. A tady je kartička. Oranžová bezpečnostní karta. Vždycky, když uvidíte kdekoliv nějakou kartu, tak se roztřesu, protože vím, že bude nějaký boj. Nějaký lítý boj. Tak radši napřed vylutu všechny krabice, abych mohl zneužít co nejvíc těch. Počkat, ty vůbec nepotřeš šipky. Na co máš sakra šipky? Proč máš šipky? Myslím, že ty potřeš tak jednu a ty potřebuješ tak 4. Že to sedne krásně. No? No, super, super, super. 4. Ty máš 4. Super věc, super věci, super věci. A ty máš taky. No, ale on má smysl ochromovač. U něj to má smysl. I když, aby Ovic ochromoval, mi připadá do sebe konec smysl, protože Ovic seká sekirou, střílí brokovnicí, a to je zhruba tak všecko, co zaplní jeho časná hodně dlouho, protože jeho damage je nepostradatelný. It's a child. How the hell did she survive? Where is your family? Let me try to talk to her. Як маш на име? Вєш джеца твой родіця? She's probably in shock. She is. I'll take care of her. What? Let's kill it! Kill it! Focus, team, focus. Protect the child. Jo, tak jim nevěřte. Hodná dívenka není hodná dívenka. Pro začátek. Je to pěkný mutant. Dívenku nechajte, dívenku za... Bože, tohle je tak příšerná hra, tady zabijíte děti! Vás to nutí ty děti zabít. Dobře, tanku, tvoje práce nastala. Střední zbroj. Vidíte? This can't be happening. Oh no! Demon spawn on Earth! Fire! Fire! Naštěstí jsme ještě my v táhu, takže můžeme dívenku, doufejme, zapálit. Doufejme, že nemá ochranu.
Víte, doufám, že nemyslím tu ochranu, že myslím normální ochranu. Jo, jupí, nemá ochranu. Můžeme jich v pohodě zapálit a nic se nebude dít. Teda, něco se bude dít samozřejmě, kdyby se nic nedělo, tak by nás to sakra mrzelo. 33, dívka bude brzo mrtvá a já k tomu ještě malinko přispěju. Tak, sakra, tohle je tak příšerná hranu, dí vás to zabíjet, děti! A přesto jí hraju. Nevím ani proč, hraju. 1, 2, 3, tam to nepůjde. 1, 2, 3, tam to taky nepůjde. To taky nepůjde, sakra práce, tam to nikde nepůjde. OK, teď aspoň zjistíme, jaké dává dívka damage. To na to vždycky byl zvědavý, myslím, že jsem je naposledy, když jsem to hrál, tak jsem mi vůbec nenechal zaútočit, což bylo asi nejlepší. A teďka to zjistím, protože jsem ji sice zapálil, ale moc dobře víme, že 21 damage to oheň nedá. No, 15, to je maximum. Tak kolik dáváš? O bože, 27. To je docela pecka. Furt na mě nemůžou. Že Elmerovi mají momentálně dost svázané ruce. A dívka už je skoro mrtvá, což se mi velice líbí. Doufám, že jste právě zapomeňte, co jsem řekl. Zapomeňte, co jsem řekl. Není to dívka, je to mutant. Proč je tam dívka? Sakra. Práce. Jsem psychou, zavím děti. Jste zmutovaný děti, ale stejně je to hrozný. No, ježiš, tohle je hrozný díl. OK. Jet Elbrum je tady může dát čoču? Ne. Myslím, že ne. No vlastně může. A nelíbí se mi to ani trošku, ale může. Budeme muset jít... to je takový Musíme jít třeba sem. Jo, myslím, že ty jsou relativně v pohodě. Takže uvidíme, co udělají za chybu. No, co bychom tak mohli udělat za chybu? My neuděláme za chybu nic, my jsme bezchybní sakryš. Úplně totálně bezchybní. A dívka umřela, super. To je takový zlozvyk, že prostě když umře váš nepřítel, tak řeknete super, už konečně umřel. Jenomže když ten nepřítel je malinkatá holčička, která se změnila v mutanta, tak vám to prostě nepřipadá morálně správný říkat super. Připadá vám to, jako kdybyste byli psychouška. Přestože to byl mutant, tak to je úplně jedno, protože jste pořád ještě zabili lidskou bytost. Zabili jste lidskou bytost a ještě k tomu lidskou bytost, která je o dost menší než vy a o dost nevinnější než vy. Ano, právě o tom mluví. Mimo. Sullivane, jsi oficiálně vyloučen z jednotky. Jakmile skončíme, budeš slavnostně zapálen. Protože za tady tu chybu teďka dostaneš šílený damage. Doufám, že si to užiješ, protože... Už jsi vlastně užil tu dívku, viď? Tak si užiješ ještě jednou. OK, a ty samozřejmě omračováka nemáš, jak jinak. Ale máš jídlo! On má jídlo, on krade od medika! Neřvi, hajzle, řvi do zdi. OK, kdo by tak mohl dát střelu? Finální střelu. No, z takový dálky já tam týden mi moc nevěřím. Mohl by to ale dát shotgunkou. No, tedy shotgunkou, blbost, pistolí. Takže, 1, 2, 3, 4, oh, fucking hell, to by nešlo. OK, myslím, že tady by to relativně ještě šlo a vy potřebujeme poslední náboj, tref se! Jestli se netrefíš, juchu. Jsi degradován. Naštěstí jsi se trefil, takže jsi nebyl degradován. Super. Máš štěstí. Prvíte. OK. Takže co jinak? Co tak jinak? Trenty bude muset jít dozadu. Jet Elmer nemá prakticky možnost na něj zautočit, z čehož nemám vůbec radost, ale takový je bohužel život, že jo? Dává i bere. Nebo moment. No, nemůže na něj zautočit, má přímo, což znamená, že já ho musím postavit takhle sem a doufat, že na něj dá damage namísto toho Trantina, který mám výrazně méně. To může tak dělat on. On nemůže dělat nic prakticky, protože
je to, no. Je v mizerný pozici, je v mizerný pozici, je v mizerný pozici. A McFernovo budeme chránit teďka, takže se připravte na to, že vy dostanete damage. Ano. Jste chlapi, tak to snesete. McFernová je křehká dáma, takže ji budeme hezky chránit a no, hlavně ona tak křehká dáma potom. Je, 25, byl jsi na mě štědrej, dal jsi mi o, nevím kolik damage míň. 7 a 8, to je dost komický na Jet Elmera. A ještě k tomu ten jeho šílený raketový útok. Že to se má za to stydět. Že to je opravdu neskutečně málo na něj. Se to zdívím, že dal tak málo. OK, takže zkusíme to dát tady. Ano, podaří se snad. Ale ne, ale ne. Odolnost proti ohni. Tak poslouchej. Tref se. Tref se, tref se, tref se. Super, trefil se. OK. Tak uděláme něco docela... Sakra, to jsem nechtěl udělat ani trochu. Vždyť tím neumráčím, naštěstí Meduza má docela dost velký armor vůči jeho útokům, takže půjde blíž. To mu dává i docela dost velký damage, co se mi líbí. Meduza, když dává někomu damage, to je vzácný. No dobře, není. Meduza je prostě super, já ji mám rád. Teda jeho, teda jí, sakra. Je to to, je to mutant, je to Meduza, dobře, takže je to to. Není to ani žena, ani muž, je to prostě to. To je jak ten film. Tři děti, nebo pět dětí a to. Mám pocit, že se to jmenovalo. A jak dlouho vůbec natáčíme? Nějakých 40 minut cítím. Kolik mi dáš? Tak to už je větší čočany předtím. OK. Takže já asi nic neudělám, protože to mi připadá zbytečný. OK, blbé. Teda prvníte. Schytej! Sežer si to. 13? Málo. Málo. Tarantine, vykonej svou pomstu. 10? No a McFernová. Buďme k sobě upřímní, ta to nedá. Ta to nedá. Ale mohla by si aspoň hodit nožík. Když je teďka kraje Jet Elmer, tak by si mohla aspoň hodit nožík, to je pravda. Hoď nožík. No a ne, nožík nehodíš, je moc daleko. Si střelíš. Střel si aspoň poloviční damage. 4. By mohl už Jet Elmer uhlídat. Teda Jet Elmer byl boss Meduza, já se pletu. OK, 0 nábojů, vždycky dobré. Ne. Sakra, to klikání je mizerný. Teda mizerný, on je dobrý, ale já s ním, nějak mi blbne s tím, nějak s tím nejsem schopen pořádně zacházet. Takže výsledek vidíte, no. Takhle to vypadá, když dáváte s lidmi, s dvěma lidmi damage, s dvouma lidmi damage, který má dávat celá grupa. Mizerně. Mizerně, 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 příšerně. Tenhle battle. 21. Zajímavé. Tarantine, máš šanci, dej si pálku. A dej mu sakra 12. Super. 50 zkušeností, vždycky dobré. Teďka bys mohla, dámo, drahá jí sem. Dát pánovi páčidlem do hlavy. No, 6. Nebudem ji soudit, taky je to damage, taky je to damage. OK, psovicem ještě počkáme. Ale 21, super věc. No, tak tohle nedáme určitě, ale bude se rozhodovat. No i když, mohli bychom zkusit brokovnici. Brokovnice na blízko, ukaž svou sílu! 19! Podobně dává... Fuck it. Jet Elmer, prosím, buď blbej a
A zautoč tady na Meduzu, jo? Prosím, buď tak blbej. Protože všichni ostatní by to asi... Jo, jo... Ne. Pač masakra ovic proti útok. Budem plejtvat. Ovici. Libovolné množství ran. V libovolném pořadí. Vítězství. Okej. Okay. Každý si někoho zabil až na McFernovou a Meduzu. Super. Tak tohle si uložím asi taky na jiný slot. Tohle si uložím 100% na jiný slot. A bude to třeba na. Myslím, že new starty můžu začít klidně přemazávat. Myslím, že u nás bude vyhovovat. YouTube 3 tam ještě není, takže... Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte na tomto videu, nebo na jiných, like, koment, a nebo dejte našemu kanálu odběr, protože já budu rád za každou projevenou podporu. Loučím se s vámi,